Dřevodílo Rousínov se dlouhodobě specializuje na výrobu kvalitního a typického nábytku a dřevěných výrobků s vysokou přidanou hodnotou. Projekt podpořil nákup moderních technologií pro výrobu nábytku, software pro analýzu a vizualizaci dat, modul pro návrhy nábytkových sestav, zaměřovací zařízení včetně 3D brýlí a online konfigurátor dřevěných lehátek. Dobrý den, mé jméno je Michal Navrátil a jsem výkonný ředitel společnosti Dřevodílo Rousínov, tradiční nábytkářské firmy, která v našem regionu už je více jak 80 let. V současné době u nás pracuje zhruba 40 truhlářů a odborníků ve svém oboru. Projektem jsme financovali implementaci průmyslu 4.0, zejména pak nákup MES systému, dále nákup CAD a CAM softwaru pro výrobu nábytku a přípravu pro CNC stroje a také pro zaměřovací zařízení, které nám naskenuje celou místnost a umožní nám pracovat s 3D modely už v této fázi. Přínos vnímáme hlavně v automatizaci vnitrofirmních procesů a celkové digitalizaci, která nám umožňuje otestovat si funkčnost toho výrobku už v samotném 3D modelu a ne až na místě u klienta. Implementace průmyslu 4.0 je určitě široké téma a nás čeká ještě dlouhá cesta. Přínos dotace vnímáme hlavně ve zefektivnění vnitrofirmních procesů, jak v předvýrobní, tak ve výrobní fázi, v digitalizaci a automatizaci. Zvýšena byla také kvalita a snížena odpadovost.